Zcela zaplnit přednáškový sál nové budovy Fakulty elektrotechniky a informatiky Ostravské technické univerzity dokázal seminář a workshop využití telemedicíny v infuzní terapii, který uspořádala zdejší katedra kybernetiky a biomedicínského inženýrství. To znamená, že budu nad tím soft limitem maximálním nebo tím horním soft limitem. Obsahem tohoto dvoudenního setkání odborníků z praxe a studentů biomedického inženýrství je dneska velmi aktuální problematika infuzní techniky, protože je to nejčastěji používaný zdravotnický prostředek. A naši studenti měli možnost, kromě odborných přednášek, si vyzkoušet praktické dovednosti, jako je obsluha injektorů, obsluha infuzní techniky, servisní technika a bezpečnostní prvky, které se v této oblasti používají. Infúze na rozdíl od injekce je nitrožilní podání většího množství tekutiny, obvykle půl litru a více během delší doby, někdy až několika dnů. Přesně dávkovaná infúze je tedy v běžné lékařské praxi zcela nenahraditelná. Normální infuze, která teče gravitační silou, tak jak ji každý zná, tak ta je velmi nepřesná, nespolehlivá, mění své parametry s časem. A ta technika nám umožňuje přesné dávkování léků, přesné dávkování objemu tekutin při těžkých nemocech, takže dneska se v nemocnici používá asi tak v 80% a na intenzivních jednotkách ve 100%. Kromě teoretických znalostí si potřebnou techniku mohli studenti doslova osahat. Na zdejším workshopu si studenti budou moci vyzkoušet sestavení infuzní linky, v podstatě od periferní žilní kanely až po infuzní láhev. Je to v takové celé té své komplexnosti, jsou tam různé bezihlové vstupy, rampy, kohouty, zkrátka tak, jak se to využívá v běžné každodenní praxi. Studijní obor biomedicínský technik vznikl na Fakultě elektrotechniky a informatiky Ostravské technické univerzity v roce 2003. Absolventi získají znalosti jak v oblasti zdravotnické, například v anatomii, fyziologii a patologii, v etice zdravotnického povolání, organizaci a řízení zdravotní péče, tak v technických předmětech jako zpracování signálů a obrazů, zdravotnické techniky, v informatice a kybernetice a základních elektrotechnických předmětech. Z oblasti biomedicínského inženýrství jsou jejich znalosti směřovány detailněji na biomedicínské senzory, diagnostické, terapeutické a laboratorní zdravotnické přístroje a komplexy zdravotnických přístrojů. Obor biomedicínský inženýr, biomedicínský technik je poměrně mladý. Nicméně s postupujícími technologiemi ve zdravotnických zařízeních je naprosto nezbytný, aby se tomuto oboru věnovalo čím dál více času, peněz, energie ve vzdělávání. A začínáme, nebo jsem ráda, že začínáme právě u těch, kteří se do toho oboru dostávají už ve školních lavicích, jako je tady na vysoké škole. Seminář a workshop využití telemedicíny v infuzní terapii pro studenty katedry kybernetiky a biomedicínského inženýrství Fakulty elektrotechniky a informatiky Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava proběhl v rámci projektu Informatika v telemedicíně, který je spolufinancován z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky.